Já myslím, že to nepojede. To asi nepůjde tohle. Takže jsme tady na výstavě Classic Expo, kde má náš klub Fiat Car Classic takovou malou prezentaci. Je tady na ukázku několik strojů v nálezovém stavu a víme, že diorama, které jsme tady předvedli, tak má divácký úspěch a chceme ukázat, z čeho všeho ty naše krásky vznikají. Vidíme tady 128, 8 pade, krásnou pětistovku. Živý obraz musí být doplněn samozřejmě názornou ukázkou, nějakým něčím živým. A já bych poprosil to, postoupíme vedle, kde máme druhé diorama, další živý obraz a tentokrát to bude retrokempování. No, a tady máme to druhé dioráma. Myslím, že je potřeba to trošku osvětlit. Je to kempování tak, jak jsme ho zažili jako malí. A my si tady teďka s kamarádem, s Ivošem, dáme jednu partičku ve fotbálku. Dělám zrovna oběd. Tak to přeruš na chvilku, začínáme. Tak, byli jsme unavený hrou, nebo jsme unavený hrou, takže já si jdu lehnout, dobrou noc. Já už jsem taky hotový. Tak dobrou.